Pane asistente, další domácí porážka, co rozhodlo dneska? Neproduktivita vašeho týmu? Tak určitě neproduktivita, nicméně já si myslím, že i když tam byly šance, že jdeme málo do branky, my jsme zase začali hrát v třetí třetině to, co bychom si představovali neustále a pokud prostě před výborně chytajícího brankáře soupeře, který má teď momentálně fazonu, nebudeme chodit jeden až dva hráči tak, aby neviděl, tak prostě ty branky padat nebudou. Jak to, že se AZ-u nedaří letos v této sezóně speciálně doma, přitom na vlastním hřišti ty zápasy byly vždycky jeho silnou stránkou, teď už to je šestá porážka za sebou na tomto ledě. Já myslím, že my utkání venku hrajeme totiž jednodušeji, hrajeme s takovým tím respektem k tomu soupeři, protože doma a všechny akce směřují směr brána, chodíme do branky, posivě bráníme už od středního pásma a doma chceme hrát takový líbivější hokej, jenomže ono to bohužel nefunguje a pokud nám to tam nepadá z vyložených šancí, tak prostě nepřichází ani body. Cítí ti kluci na sebe už tlak nějaký, protože přece jenom už se spadlo i mimo postupová místa do předkola playoff? Já myslím, že jo, že tam je, že jsou tam kluci, kteří by si rádi zahráli playoff, vědí, sledují tabulku, to znamená, že určitě cítí na sobě tlak a nespokojenost a my doufáme všichni dohromady, že každý z nich prostě pro to, aby se to zvedlo, udělá všechno a prostě ty výsledky přijdou.